Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska zase budu jezdit s Michalem, který byl na prvním videu v Prokopském údolí. Dneska si to užijeme zase tady v Praze. Určitě poznáte, kde vlastně jsme, nebo aspoň pražský bajkeři poznají, kde jsme. A ty ostatní to musí najít. Michal říkal, že tady je nějaký velký skok přes cesták, tak jsem na něj docela zvědavý. Zkusím se na něj podívat, uvidím, jestli ho skočím nebo ne. Každopádně, jestli ano, tak to budete mít ve videu samozřejmě, jak jinak. Těším se a pojďte si užít se mnou jízdu. Čau. Tak, sotva jsme se rozjeli. Michal mě vzal tady na místní dropy. Kdo tady jezdí, tak určitě víte, co to tady je. No ale když už tady jsem, tak je čas to zkusit, ne? Krása! Tak já jsem ready. Co ty, Michale? A taky. Pokračujeme ve šlapání. Je to tady jako segment ve Stravě, no to. Hele, po tom krutém výšlapu fakt jako nebudu dávat na čas. No, to vypadá jak dobrý, že? Jo, takhle. To je vždycky přes ty kořínky. Kořínky nějaký hroznýho. Jedeme ke skokům. Jsem na ně zvědav. Ježiš, odkloněná rovina, to nemám rád. Přesně, nenávidím, ale oběšenec byl horší. Ježišmarja, jestli se tady vejdu. Teda, no, vešel jsem se. No paráda. A jsme tu. Tak jo, první jdeme zkusit levici. Tak budeme postupně přidávat. Tak jo. Tak jdeme zkusit něco jiného, tady malý dropík, nebo Michal říkal střední. Zatím dvojáček s matrací v dopadu. Aha, tady to pokračuje dropama, pěkný. Tak podívejte, krásný rozjezd, malý dvojáček s tou matračkou tam, to je příjemný, takže na naučení, tam je to úplně ideální. Tady vedle úplně malinkatý, to si myslím, že je takový už trošku vykopávací, ale pro to naučení to může být dobrý. Krásný. Jak nic. Tak jo, jdeme zkusit ten větší dropík. Koukal jsem na něj teďka z vrchu a nějak je to. Hele, kdo má trošku techniku, tak to pro něj bude jak nic.
jdeme na to. Michal, první pokus, trošku se rozjeď, tak to je ono. Jak nic. Pěkně, Míšo. Pěkně. Tak jo, jdeme se podívat na velký skok. Nejdřív si zkusíme jenom najet, ale tady ten rozjezd je takový nepříjemný. No, tak to jdeme zkusit, jestli to nebude nějak moc. Najezd mám už natrénovaný, ale mám z toho teda bobky. Víte kde? Mám jít na to? Tak jo. Hlavida. A je to tam. Tak mám skok za sebou, mám obrovskou radost. Musíme to akorát ještě potvrdit, Michal na dropu. A já si to dám ještě jednou za chvilinku, ale teda přiznám se, že se mi do toho vůbec nechce. Takovýhle pohled. Jdeme to potvrdit. Jdeme na to. No, to je paráda. No a teď jsem na řadě. Držte palce. A jedeme. Tak. Tak jo, ready? Já jo. Send it. Jdeme na to. Jeden drop peak, druhý drop peak, ještě někde třetí, říkal Michal. Tady na cestu, jasně. Pěkný. Opa. Malej skoček. Ale kluci to tady fakt dobře udělali. Kluci, díky. Tohle je moc hezký. Plav přes díru. Už je to volnější, ale ještě jeden skoček do komprese. To je pěkná. Ale není to na žádný velký skákání. Úplně bohatě stačí takhle malinko. Si poskákat. Super. Michal šel odpočívat na zem. Jaký máš pocit, Míšo? Hele, úplně super, hele, krásná, čerstvě nakopaná hlína, pěkně v klopence, tak jsem si to tam ustlal. Tak tohle doma neskoušejte. Jo, a to je ten přecesťák. Přes potočák. Ty kráso. Tak máme tu další výzvu. Co vy na to? No mě z toho neobvinuj. Chtěl jsi to vidět, chtěl jsem ti to ukázal. Hele, jako... Jsem dost velký blázen, ale nevím, jestli do tohohle půjdu. Teda přátelé, fakt jsem připosraný tady. Normálně nemluvím moc prostě, ale tohleto je fakt šílený. Tak co? Jdem do toho? Tak asi jo. A jdeme to potvrdit. Tak
parádička. Tak a tohle byl hřeb dnešního dne. Viděli jste sami, mám z toho obrovskou radost, že jsem přeskočil přes potočák, ale teda jako ten je. Hele, já odhaduju na 6 metrů, ale byl ve výsledku byl úplně v pohodě, prostě krásně zpracovaný odraz. Dopad vlastně mírně skloněný, ale člověk může dopadnout jak chce, kam chce a furt je to úplně v pohodě. Není to nic jakoby těžkýho na sílu. Jenom prostě to je v hlavě a musí se člověk na to odvážit. Ale super, dali jsem to, strašná radost. Takže se těším u dalšího videa, doufám, že tohle se vám dneska bude líbit, protože já si myslím, že pro mě aspoň je to už opravdu hodně těžký skok. Tak jo, mějte se krásně a těším se dál. Čau.